Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, kde si společně ukážeme novej LTM mod, který se nachází ve hře. Je to Rally Royale, je to díky Bob Solech, takže nebudem hrát s Filem, protože nemám se žádný kamarády, takže by jsem to musel jinak hrát s Filem. What? A k tomu nám tady přidali do item shopu tyhle ty závodníky v helmách, který mají hodně asi stylu, anebo se bude moct upravit, get it now. My se zároveň koupíme, a ještě předtím, než se je koupíme, tak zkontroluju, že tam je kód. Pokud používáte vy můj kód, tak vám moc krát děkuju. Tady novinka a má víc stylu, má 4 styly. Wow, tenhle je pěkný, já mám rád fialovou. Ten je dobrý, tyjo. Ten taky není špatný. A tam ten byl lepší. Koukneme se ještě na frajery. Nevím, jaký si mám vzít. Tentokrát si asi vezmu holku. Za 1200 V-Bucksů, to je úplně pohodička. Equip, vezmeme ji, ještě přeměníme tady locker a krumpáč a půjdeme se pustit do toho nového módu. Takže pohodně se usaďte, vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a jdem na to. Wow, ona má takovejhle, tak to je hustý, ona má nějaký backpack, jakoby, který už tam je daný, no tak na to se potom ještě podíváme v lokru. Viděl jsem, že tam je 16 lidí, takže to je mod pro 16 lidí. Už proletěly ty stíhačky a asi nejsme v Battle Busu. Respawnujeme se a předpokládám, že se respawnujeme rovnou v autě a budou to pořádný závody. Já jsem tenhle mod ještě nehrál, takže bude to first feeling. Collect 4F, to unlock the finish line. Kámo, tak to je hustý. Kámo, ona jak se připravuje? Kámo, co tady děláme jako? Proč jsi letěla, kámo? A já nemůžu lítat. Kámo, proč tady ještě? Jo, počkej, F-ka jsou airdropy. A potřebujeme airdropy, aby jsme dokončili tamhle to. Wow. Kámo, nepadá loot? Proč nepadá loot? To je jedno. Jedem za airdropem. Piky specialist. Paráda, jsme pickaxe specialista. Kam já to utopil? To není dobrý. Počkej, kámo, vrtulník. Já myslím, že tady budou auta. Nice. Kam, tohle se mi líbí, to vypadá hodně zajímavě. Vezmem tady ty airdropy. Ne, ona už tam je frajerka. Co když ji zabiju? Nic z toho nevypadne. Tak to je škoda. Já nevím, jestli to je dobrý nebo ne. Jak to, že ona může skákat? A mě to nerostlo, ona má glider asi. Au. Dobrý, máme jeden ze tří. A máme na to 2 minuty, koukám. Doufám, že to ještě Helena, dobrý je. Dobrý, kámo, ještě, že tady nejsou najeťáci. Dobrý, máme 2 ze 4. Jona, my si kupujeme čas s těma airdropama zlatýma. Kašlem na auta, kámo, vrtulník je cesta. No jasný, je tady, kámo, glider. Tak to je parádička, ten mi strašně chybí v kompetitivní stránce, ty jo. Kámo, já nemůžu lítat už. What the fuck? Já nemohl lítat. Ne. Dobrý, ještě že to neotevřela. Go to the finish line? Paráda. Tak rychle, kámo. Tady pod náma by měla být auta, ne? Tam jak jsou teď nově, jo, tady, kámo, kára. Tak ji vezmem ji a jedem. Snad budem první, kámo, rád bych vyhrál tenhle mod. Ale není moc benzínu. Ale 1200 metrů, to snad dojedem, ne? Tady občas bývá i Lambo, tak bychom to, ještě tak bychom to vyměnili za Lamborghini. Není tady. A už máme low fuel, sakra. Já, to se mi líbilo, jak jsme se protahovali na tom začátku. To vypadalo hodně hustě. Jsme první, jako. Jsme jako asi první, ne? Nejsou tady rifty? Nejsou, bohužel, ale to nevadí, kámo. Pojď, taxiku. Všechny auta mají jenom 33% benzínu. Ne, to radši vypneme, kámo. To by byl žlutý dolar. Kámo, já měl vzít vrtulník, ale on vlastně nešel pak už ten vrtulník. Pojď. Má normálně závody ve Fortniteu. To bych před 2 lety absolutně neřekl, že budou závody ve Fortniteu, takovýhle. Já mě došel. Vemem Lambo, ale dobrý, to má víc. Ale to jede možná ještě pomalejš na trávě. Proč máme jedničku teď? Jo, já jako jedničku, že jsem možná první v tomhle módu. Na zádech, proč mám jedničku na zádech? To by mě zajímalo, myslíte, že to je i podle toho módu? Tady vůbec nevidím ty ostatní hráče. Vyhrál jsem?
Proč se teď hejbu jak zombík? Wow, kam jsem zmizel? To je všechno? Tady i grappler, lol. Meč touto, 8000 XP, to není moc, ne? To není moc. A tohle video má jenom 11 minut, to nevím, jestli z toho bodě se stříhá nějakých 10 minut. Takže já už se asi teď s váma rozloučím. Děkuju vám, že jste tohle video dokoukali až sem, pokud se vám líbilo, tak hoďte na něj like, popřípadě odběr se zvonečkem. Schválně můžete napsat dolů do komentářů, jak se vám líbí tenhle mod. Za mě je celkem fajn, akorát bych to ještě trošičku upravil, abych to dal možná jako jenom s autama a tyhle airdropy jako za mě super. A jo, já si tady končím a pustím vám do zbytku videa kočičky. Takže mějte se krásně, užijte si kočičky, čau čau. Simba, shut up. Masahiro Sakurai's pick of the day. Sakurai made a note of this with the accompanying quote, "Just because you try hard doesn't mean you'll make it into the battle." Waluigi also has a spot in the Nintendo Monopoly board game where characters represent Monopoly properties. Being in the place of Monopoly's Mediterranean Avenue and Old Kent Road, Waluigi is the least profitable space in the entire game, costing only $60. Despite Nintendo's jabbing of Waluigi, they've at least honored him in some form at the Nintendo America headquarters in Redmond, Washington. Many of the headquarters rooms are named after core Nintendo characters such as Mario and Link, with room 2011 being named after Waluigi himself. Did you also know that Wario Land 2 was censored to remove alcohol, or that Wario World had an Easter egg in its pause menu that takes almost an hour to encounter? For more facts, check out the Did You Know Gaming video on Wario. And if you like blind LPs and someone mucking around blindly with games, come check me out on YouTube or Twitter. Ho, tak to je dobrá frajerka. Tak jo přátelé, já si myslím, že tímhle bychom to video mohli ukončit, pokud se vám líbilo, hoďte tam ten like, kválíme dolů do komentářů, napište, co říkáte na tenhle mod vy a pro dnešek se s vámi loučím, mějte se krásně, čau čau.